Ahoj, tady Packa. Já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Tak, máme tady aktulky a já ještě, než s nima začneme, tak bych chtěla předem říct, že tady jsem si všimla, že je úplně nová tráva. Tady je takhle pěkná tráva, jestli tady vůbec kdy byla, ale takhle pěkná tráva tady předtím určitě nebyla. A všimla jsem si toho teda asi 2 týdny dozadu. Jo, jenom jsem to nějak jako neměla ještě potřebu zmínit. No, každopádně, abych řekla, co jsem chtěla. Tak, než se vrhneme na tyhle aktulky, tak bych chtěla říct, že pokud ještě nemáte úplně kompletní story questy, a tady ten přichod je příšerný, a nemáte rádi spoilery, tak se na toto video pro jistotu raději nekoukejte, protože máme tady pokračování story questů a mohlo by vám to možná, já nevím, zkazit zážitek ze hry, těžko říct, jo, takže pozor, pokud nemáte hotové questy, kde zachraňujete Frippa, tak se nedívejte. Tak a teď už teda na nás tadyhle čeká Linda a Lisa a my vlastně budeme minule, jestli si dobře pamatuju, zmizely ostatní dvě hrdinky, když jsme zachraňovali Frippa, takže jej, 5 zkušeností, fůha, toto pěkně začíná. Tak, já zase, jo, znáte to, to překlikám, protože prostě nevím, co odpovíme. Nevím, dáme tam tohle. Ježiš, já tady stojím. Chantal, chudák. Tak, jdeme za P. Počkejte na mě. To je teda pěkný od vás, fakt. Tady tu hudbu já úplně miluju. To je ta z těch druidů a já ji bezbožňuji, já jsem si ji stáhla do telefonu, protože je fakt, fakt boží. Taková hodně napínavá. Já doufám, že ta jeskyně, tý čarodejnice, bude už opravená, pořádně opravená, protože když jsem tu natáčela kolem zimy hvězdičky, ježiš. Až mě jenom je zamrazla, bych pravdu řekla, protože tohle zvuk tady normálně běžně nebývá. Tak ona, ta bariéra v tom vstupu byla mnohem tlustší, širší prostě než obvykle, že prostě vstoupíte, je tam také teď vidíte tu tmu a vlastně ono se to schválně. A teď se to rozjasní, ano. A o Vánocích to tady bylo rozbité tak, že ta tma ještě stále byla až tady, byla ta tma. A jak když jsem tady šla pro tu hvězdičku, tak já jsem se sem prostě nemohla dostat, protože já jsem prostě byla zvyklá, že se to včas rozjasní a teď já jsem tu furt prostě padala do té vody a teď jsem se zase objevovala venku a já jsem prostě v té tmě nebyla jako schopna ani jako včas skočit, abych to tu přeskočila, takže jsem ráda, že to opravili, díky bohu. A opravili teda i ten strop, protože, no strop, prostě ten vršek, protože to, když jsem se koukla nahoru, tak bylo vidět normálně nebe. Takže fajn, že aspoň něco opravili, teda když už s těma opravama tak jako nespěchají. Ona tu ta čarodějka není. Za to je tu ale strašně, jako v životě jsem tu neviděla tolik lidí. Ne, že by to byl nějaký hodně, nějaký velký počet 3 lidi, ale prostě v životě jsem tu neviděla ani jednoho člověka, když jsem tu plnila questy, takže teď je to takový nevšední pro mě. OK. Zkrátili jsme si cestu. Což se samozřejmě jinak jako dá logicky čekat, že jo, že tady bude hodně lidí, když jsou tu teďkon nový questy. A my tady teda teďkon sbíráme, vůbec netuším, co... Aha, ne, nemáme to v inventáři.
Jo, počkat, aha, svíčka. Tady se... Okej. Ona se změnila v koně. Aha. Tak toto jsem nečekala. No, jako abych pravdu řekla, ale vypadá mnohem líp. Tak jo, co máme dělat? Máme něco najít. Grimoire máme najít. Vůbec netuším, co to je, ale určitě to najdeme. Tak. A, OK, dobře, nějaká kouzelná kniha. A zase ji v inventáři nemáme. To chtěla jako trošku jako podívat, tak nic. Tak, máme knížku. Strana 745. Dobře. Tak, teď tam zaznělo Mirror Marshes, takže asi jdeme do močálu, předpokládám. Jdeme do močálu. Tak. OK, první ingredience na kouzlo, pokud se jako správně chápu. Předpokládám, že asi ten květ, či co? Když tam taky jako záběr na něj. Jo, už ježiš, já jsem slepouň. Bože Kriste. Jo, počkat, tak aha, tak dneska pro jistotu nemusíme vůbec klikat. Ono to sbírá samo. A ještě teda... Jo, počkej, však už jsem to ale sebrala. Jo, takhle. Už to chápu. My máme... Ježiš, já jsem se zasekla o... O pařez, který je úplně mimo. Ne, vylez, vylez. Ach jo. Já jsem dneska taková nějaká hrozně unavená. Já... Vůbec mi to nejde. Ach jo. Bože. Já se ani... Nechci pokračovat v těch questech. Mě to nebaví dneska. Fakt mě to dneska vůbec nebaví. A... nevím. Prostě... Nemám nějak náladu dneska na sesko a... Ty Varo, děláte si srandu. Jo, takhle my to máme. Už jsem to pochopila, ale trvalo mi to. My to máme jakože včas. To je ale pitomej quest, jako to se na mě nezloptá, to je strašná. Jako fakt. Jako opravdu nemohli vymyslet nic jako kreativnějšího, co by jako lidi nenad... Dobře, ne, já nebudu nadávat, já... Ne, nebudu nadávat. Ale prostě chápete, co to je za debilinu. Jako pojďme udělat hovadinu, že budete chytat prostě kytky, který jako se zmizej a objevěj. Jako fakt, tyjo. Kolik toho potřebuju pro boha živýho, aspoň bych chtěla vědět. A ještě prostě tak debilně, jako já se omlouvám, jo, že jsem sprostá, ale prostě tak debilně ve vodě. Když ty Varo ve všech Star Stablech jako onlineových se plavalo, tady prostě plavat nemůžete. A ještě tak jako debilně to dají do vody, že haha, utop se, vole. Jako fakt, toto...
dneska prostě, dneska, jak jsem se těšila na story, tak teď jsem úplně prostě totálně úplně jako už fakt jako demotivovaná. A no, podívejte se prostě na to, kamkoliv se pohnu, tak ta kytka pitomá, retardovaná, ty vole, ne. Koukám tady, Jana asi taky s tím trošku bojuje. No, je, ježiši, hotovo, máme to, ty brďo. Jako už jsem fakt, já myslela, že to jako vypnu. Ach jo, ne, toto... Sunset Island. No super. Takže jdeme asi předpokládám tam, kde jsme s Fripem. Nevím, jestli je, jestli vnímá, jestli, je, veru. Tak a letíme teda, ukažte to, jo, ano, přesně tam. Dobrý den, dámy. Koukám, Pí si hraje na pštrosa, tady strká hlavu do písku. Tak. Ještě jsem si vzala zkušenosti pro koně. Ještě jsem si vzala nevytrénovanýho koně. Chtěla jsem jít původně natáčet s jiným a pak si říkám, ale ne, radši to vezmu nevytrénovaným. Tak, hele. Hezká napínavá hudbička, taková temná. Dobře, nevím, dáme tohle. Těžko říct, co jsem zrovna řekla, ale prostě něco jsem řekla. Ježíš, ne, dneska je to celý... Ty brďo, OK. Dneska je to takový jako... Koukám, že všichni jsou bez koní, takže já to vezmu taky bez koní. Ty pocem, ty šmejde. Mám... Aha, takže mám první. Předpokládám, že mám chytit víc teda. Ale ta hudbička je hodně dobrá. To se mi... Ty zmetku, pojď dolů. Pojď sem. To je blbý quest, to vám povím. Ach jo, ne, je to vtipný, ale prostě... Bože, jak tohle to někoho napadne, to je fakt jako, jak naštvat hráče, protože já tu budu hodinu. Ty, já toho zmetka vůbec nevidím, jak se snese tady nad tím keřem. A už letí. Tečka, pačka, tady, takhle, pojď sem. Ani prdku. Počkat, já tady, víte co, já nebudu ho nahánět, já si počkám. Až mi vletí do rány, tady budu stát a pojď sem, ty šmejde. Yes, vidíte, musíte na to chytře. Koukám, Ellie taky stojí na místě. Čekat, dělej, mohla jsem tam zůstat, nevím, proč jsem tu nezůstala. No halo, počkat, ty jo, on se mnou, všimli jste si toho, on se mnou normálně vyčural. Tak já musím se podívat, jakou jinou trasu jezdí, pojď sem, ty šmejde. OK, tak teďkom budu stát tady. No pojď ty. Zmeťoure jeden. Máme. OK. Hotovo. Tohle bylo trošičku rychlejší než ty hrozný květiny. Jo, počkat, já... Dobře. Tak. Ještě jedna ingredience. Opravdu. Já se omlouvám, že se z tohohle videa zase jako nic nedozvíte, ale už to znáte, jo. V
Pokud se budete chtít dozvědět i něco z questu, tak budete muset navštívit nějaký schopnější kanál, ale... Tak, tady jste na kanálu herního noba, takže tady se toho moc nedozvíte. A ježíš, zase takovou dálku. Tak, jsme na místě a koukám, Veru šla stejnou zlou trasou jako já. Takovou trošičku zlomnoh pro koníka. Tak. OK. Jo, Ellie, koukám, Ellie to taky určitě nečte, protože Ellie je napřed. A to jsem od toho ptáka jela dřív. Tak. Je se lekla. Oh můj bože. OK. OK. Možná, kdyby jsem si četla ten příběh, tak bych věděla, že ho asi máme vyvolat. Těžko říct, nevím. Nebo jestli nás tu straší na naší trase po... Tak, tato je hodně, ona vypadá jak ufón, ty vado. Ježíš, to je opravdu hodně ošklivý, opravdu hodně ošklivý duch, teda. Jej, já jsem to přejela. OK, tady se nic neděje, dobře. Dobře, ale koukám, tady teďkon Ellie zmizela, takže dost možná tady si něco spavne. OK, dobře. Tak, vůbec netuším, co jsme se dozvěděli, ale jdeme dál. Tak, jsme na místě. Jsem zvědavá, co tu budeme dělat. Jo, budeme sbírat houbičky. OK. Tak, sbíráme houbičky. A, ah, už to vidím. No, ale ty vůbec nevypadají jedle. Tak, máme houbičky. A... My je zase odneseme. Tak. Tak, jsme tu. Jsme tu. A budeme asi vařit, předpokládám. Já nevím, jestli mám slíst, nebo jestli jako to můžu z koně, ale tak slezeme třeba pro mě za mě. A... Aha, takže jsme to tam prostě jen tak jako... A nic. Jo, počkat. Aha. My to budeme muset dát ve správném pořadí. Jej. promiň, ale tak ti to taky sluší. OK. Tak nevím, jestli to máme dát opravdu ve správném pořadí, nebo jestli to je prostě jenom jako náhoda. Jakože to máme prostě několikrát zkusit, jestli to taky jakože naprogramovaný, že to prostě párkrát máme zkusit, ona se párkrát změní a uvidíme. Jo, no ono to fakt vypadá, že ono to bude asi v pořadí, protože teď jsem to vzala úplně stejně jako na začátku. A dobře, tak to zkusíme takhle. Tak teď jsem to schodila. Teď jsem to rozbila. Okay. Tak, jsme zpět. Dobrá zpráva je, že to Star Stable opět... nebyla to opět chyba Star Stable.
ale padl internet. Takže, ale zrovna tak jako zajímavě, že zrovna v době, kdy já jsem tam jako házela ingredienci, tak prostě to krešlo. Tak, dobře. Tak, zkusíme to hodit podle pořadí, v jakém jsme to sbírali. Počkat, první byl, jo, pak byla mušle. Kosti a houby. OK. Tak ne. Tak zkusíme opačný, přesně, pořadí. Houby, kosti. Chvilka napětí. Tak jo, zrovna už jsem byla zoufalá a psala jsem tady Verče. Jestli se jí to povedlo, a když odpověděla, tak, nebo odpověděla zrovna ve stejnou chvilku, kdy se pí změnila, takže ach jo, já jsem opravdu neschopná. Tak. A co dál? Tak, kam jedeme? OK, dobře. Tak vezmeme to zkratkou. Verča píše, že se máme připravit na masakr v Hollow Woods. Takže jsem strašně zvědavá, co tam bude. Typuju, že ta mlha, co tam teď unikla před časem, tak asi bude patřit k tomu. Tak, co tady? Netuším. Podepíšem to. To je strašný, po těch pěti expectivado, jako... ti vývojáři by opravdu mohli občas přemýšlet nad tím, že třeba noví hráči, ty starší hráči jako nemají šanci dohnat a je to potom při šampionátech nefér. Už takhle dost nefér je to, že tam jsou často čítři a... který Star Stable vůbec jako neřeší. A ukažte to. Co to je, ty? Jaj? Nějaká košile utržená? Nějaký kus látky? Vůbec nevidím, co tu má být. Jo, aha. Růžový vlasy. Že by N. Stopy po N. Počkat, já ještě než půjdeme tamhle k tomu vykřičníku, tak já ještě zajdu sem, ať to nelítám sem a tam jak šašo. OK, tady je další košile. Aha, portál. OK. Takže jdeme zase dovnitř. Nejdeme dovnitř. Aha, OK. Zajímavé, to jsem vůbec jako nečekala. Až 10 zkušeností, panečku, podívejte se na to. Tak jo, něco zase hledáme. A ano, teď už je tady ta mlha, která... tu měla být tedy až dnes. Tak.
Jo, počkat, to jsem, jo, kdyby, jo, to tady hledáme určitě ten vír, no, co tady bylo. To jsem možná mohla jet rovnou sem. Mně to vůbec nedošlo teďko. Ona má hnusný ruce, ona měla takovýhle dlouhý prsty a drápy vždycky. To je hnusný, to je strašidelný, fuj, to je úplně noční můra z dětství. Tak. Lindy drží otěže asi prsama, předpokládám, nebo nevím. A pozor, hudba přituhuje. Okej. Tak, ta hudba je hodně hustá. To je hodně, hodně, hodně hustý. A já si tady udělám ještě fotku. Jo, takže utíkáme. Oh, 50 zkušeností pro jeste, tak toto už se mi líbí o něco víc. Tak ale toto já potřebuji mít na fotce. Ježiš, au. Já se omlouvám, že nemáte vůbec požitek z toho závodu, ale já prostě potřebuji nějakou hezkou fotku. Jo, počkat, ono mě to pronásleduje. To mi nemůžete říct. O můj bože, o můj bože, o můj bože, o můj bože, o můj bože. To je hustý, to je hodně hustý. Ježiš, teď jsem do ní málem. Ty brďo. Opla, ježišku, ježišku, pomoc, kudy kam? Tak toto se mi hodně líbí, ale to je... To je hodně povedený závod a... To je hodně dobrý. Bych se vůbec nezlobila, kdyby takovejhle závod tady byl jako furt. Jo. Tak. Já se jinak omluvám za hodně prostřihů v tomhle závodě. Protože já... Se tady pokouším zároveň dělat v průběhu jízdy i nějaký fotky, protože to je prostě boží. To je úplně nová ta zase zkušenost, úplně něco novýho. Annie! Jak se sem dostala? To je jako, že jsme ji vysvobodili závodem, nebo co? Ta hudbička je moc hezká. Ta je moc hezká, ta se fakt povedla. Jako co se týče hudby, ten Star Stable se hodně, hodně lepší. No jo, takže jsme zase všichni kompletní a předpokládám, že, já nevím, to bude konec? Dostali jsme hodně zkušeností, to tak většinou na závěr bývá. Zachránili jsme vlastně holky ven a... Já teď nevím, na co se ptali, nebo co říkali, ani trošičku, ani prostě... Takže vůbec nevím, co odpovědět. OK, neva. Tak jo, to je z dnešního videa všechno. Moc jste se toho nedozvěděli, znáte to.
to byste museli jít na jiný kanál. A doufám, že vy co tomu rozumíte, že jste se dozvěděli něco zajímavého. Já si počkám na Drayly, až si to projede, až mě se bude referovat všechny novinky. A příští týden se můžeme těšit na Gillerma a jak jsem přesně očekávala, přijede se závodem pro poníky. Takže se určitě na to budeme podívat, já si tady budu archu šetřit a podíváme se příští týden společně na závod pro poníky. Dneska už se teda s vámi loučím, mějte se krásně, ahoj!